Tak tohle je Jibline. V nabídce je ve dvou dílkách, 15 metrů a 25 metrů. Tahle slackline je z kategorie Trickline. Její úplet je trošku jiný než ostatních, je měkčí, poddajnější, tím pádem je i víc pružnější. V setu XL jsou součástí balení dvě ráčny, díky kterým tu slacklineu můžete mnohem víc napnout, tím pádem slacklina bude zase víc pružnější a vy můžete zkoušet různé dynamické skoky, otočky, triky. Zároveň si myslím, že je ideální na začátek na fúzi díky tomu úpletu, jak je jemný. Protože sami nevíte, co vás okouzlí na slacklineingu, takže určitě i na začátek bych jí dal šanci.